Ahoj, tady Martin z Luxusní elektroniky a dneska jsme si připravili něco speciálního, co opravdu každý den neuvidíte. Podíváme se a pustíme si sestavu za milion. Když se řekne sestava za milion, někdo si představí bedny za půl mega, zesilovač za půl mega a jedeme. Ale ten řetězec je skutečně poskládaný z více částí, jak už jste viděli z našich videí, jak už jsem mluvil o tom při skládání sestavy a i zde to bude platit. Protože jsme se tady touhle sestavou za milion Protože u téhle sestavy za milion jsme zvolili čistě analogový řetězec. Začínáme gramofonem, z něho do gramofonového předzesilovače, do zesilovače a do reproduktorů, přičemž všechny ty přístroje máme zapojené ještě do pračky. Na začátek se pojďme podívat na ten gramofon, protože to je taková jedna z dominant této sestavy. A je to Project, konkrétně Project Signature 12. Project znáte všichni jistě, je to pokračovatel nástupce československé Tesly a stále se drží toho svého umu, co se týká gramofonů, a pak mohl vzniknout tady tento nádherný kousek, kde samotný talíř váží přes 10 kg a je opravdu masivní. Na levé straně gramofonu vidíte řemínkový pohon, přiznaný na první pohled a myslím si, že i designově velice dobře zpracovaný. Proč vlastně dva řemínky? Je to jednak proto, aby se lépe sladily ty otáčky toho talíře a za druhé, aby se snížil úplně maximálně přenos vibrací z motorku do talíře, protože co dokáže i ten nejdražší gramofon úplně zabít, jsou vibrace. Po pravé straně je zase dominantou toho gramofonu nádherně lesklé ramínko do S-ka, i tady vlastně zpracované do nejmenšího detailu, co se týká všech nastavení, ať už je to anti-skating, ať už je to i anebo pokládání přenosky na desku. Je to všechno tak nějak vymyšlené úplně do maxima. A co je třeba rozdíl oproti Signature 10, najdete zde dotykový displej, kterým vlastně nastavujete otáčky, jo, a upravujete si podle potřeby. Což je zajímavá vlastnost, která se na gramofonech jen tak neobjevuje. Člověk si s tím musí trochu pohrát, aby tam ten kabel správně dostal, takže není to úplně jednoduché, ale na druhou stranu uděláte to jednou a pak to vlastně nemusíte řešit. Z gramofonu, jak už jsem říkal, Project, přecházíme do gramofonového předzesilovače, což je zase Project, ať to tak trochu hezky spárujeme, tak jsme se rozhodli využít Project. A ten je konkrétně lampový, je to Tubox DS2. A z něj pak následně jdeme tady do lampového integráče, což je Carry Audio, americké, vlastně vyrábí se přímo v Americe, ta firma vlastně sídlí v tom městečku Carry, podle toho je nazvané. Lampový integrovaný zesilovač Carry Audio SLE100, jak vidíte, používá tady 4 KT150, to znamená takové ty vejcové lampy, velice známé, používají se i v Coplandu a v dalších věcech, které jsme si tady už dříve ukazovali. A tady se Martinovi vypnul mikrofon, takže dotáčky a líná recept. Marťo! Chybička se vloudila, nicméně dodáme už jenom to, že budeme poslouchat Xavian Prometeo, nejvyšší řešení od Xavianu, které si tady pustíme s lampovým zesilovačem od Carry Audio. Tak pojďme na to. Liked it fast. You wanna get there soon. I wanna get there last. It's not because I'm old. It's not the life I led. I always liked it slow. That's what my mama said. I'm lacing up my shoe, but I don't wanna run. I'll get there when I do. Starting gun. It's not because I'm old.
A jako vždy, pokud vám nahrávka nestačila, můžete si u Martina objednat poslech. Můžete nás také podpořit lajkem, do komentáře napsat, jak se vám video líbilo a odebírat nás, aby vám naše další tvorba neunikla. Děkujeme a přejeme krásný a prokreslený rok 2023.